Hello my friends a vítejte u hry Frozen Synapse. Toto je hra, která kombinuje šachy se zbraněmi, což je poměrně unikátní kombinace. Každopádně není to, podívejme se na, jak jste si už asi mohli všimnout jenom náhodné video, protože tahle hra není úplně nová a určitě o ní mnoho z vás slyšelo. Tím pádem prostě si dáme jenom nějaké úžasné boje. Objevil jsem tady tu hru nedávno, teda neobjevil, ale pořídil jsem si nedávno a mám v ní nahrano celých 26 minut, takže jsem asi možná nejhorší hráč téhle hry. Úplně na celém světě, od Austrálie až po nový sever, spíš po severní pol, nebo kdo ví, prostě možná, že až na měsíc, ale to nevadí, myslím, že vám to určitě vadit nebude, aspoň doufám, že vám to vadit nebude, pokud ano, tak okamžitě mějte tohle video a můžete se koukat na jiné profesionální hráče. My si dáme prostě nějaký boj proti počítači, jelikož se obávám, že kdybych náhodou nějak vletěl do online hry, tak bych tam dostal takovou čočku, že to svět neviděl a to se mi určitě nechce podstupovat. Úroveň A, jdeme to na 2. Nejsem přece až tak úplně jako špatný, abych si dal nejlepší obtížnost. Takže možná, že umřeme. Ale jenom možná. Nevypadá, jdeme na to. Pokud tady tu hru neznáte, tak brzo pochopíte, o čem je. Doufám teda, pokud ne, tak bohužel, pak se to nepochopili, tak se podívejte na nějaký video, kde vám to hezky popíšou přesně to, co dělá. Takže máme tady plánovací fáze, tím pádem my jsme zelení, což obvykle dává smysl. A naším úkolem je, nevěříte tomu, zničit tedy červené jednotky. Takže jak to provedeme tedy? To bude hodně zajímavé, takže tady máme jakéhosi chlapíka se samopalem. A kdyby chlapík se samopalem šel sem, tak... tak by zasáh tady toho, nebo ne? To se hnedka zjistí. Ano, výborně, takže taky by ho zabil. Kdyby tady ten červený zůstal stát na místě, tak tady by ho absolutně zničil velice, velice epickým způsobem, což je dobře. Jeho když tak schovám, moment, já bych ho chtěl někam schovat, ale... víte, tady se schová, no to je jedno. A chci, aby si tady jaksi se skrčil a tady útočil, jakmile někoho uvidíš. Tak. Takže to máme úkol pro prvního. Tady ten druhý, ten by také se mohl pokusit zabít tady toho, ale já bych řekl, že tady ten by se mohl opět pokusit zabít našeho. Kdyby to prostě vystřelil také raketu sem, tak by ho asi totálně zabil. Takže já bych ho posunul našeho tady vojáka sem a připravil bych ho na tady toho nepřítele. Kdyby náhodou tady nepřítel se pokusil jít na našeho vojáka, tak ho hezky takhle vyběhneme. Ne, tady už myř, tak hezky myř na něj přímo takhle. A hned jak ho uvidíš, tak můžeš útočit. Jo, tak ho by mělo vidět, že jo. Kdyby jsi také stál tam, tak ho asi neuvidí. Uvidí dokonce, uvidí ho, když tam bude stát. Výborně. Samozřejmě všechno se může vyvinout úplně jinak, protože nepřítel se může pohnout někam, kam bych nechtěl, aby se pohnul třeba. Řekne, no to, že já půjdu teď tady tudy a všechno je ztraceno, že? V zásadě, protože pak zabije našeho tady jo. Což znamená, že teď musíme zařídit, co udělá tady ten náš. Když tady ten nepřítel půjde sem, co udělá tady ten náš s tím raketometem. Takže tady ten náš s tím raketometem by se měl pokusit. Co kdybych šel tak, počkat, co kdybych šel, já nevím, počkat, kdyby se namířil tam, a on nemůže prostě útočit, nemůže prostě nařídit vystřelit tam raketu jen tak na prázdno, nebo jo, nejsou tak nevím, jak se to dělá, takže tím pádem asi to nebude úplně vhodné, protože, ne, počkej, a teď jsem to úplně zkazil, delete, znova, co kdybych ho tak šel sem, kdybych ho také posunul sem a řekl mu, ať míří tam přímo na tom toho vojáka. To je blbost, protože to asi nevyjde moc dobře. Že ne. Nejspíš ne. To je docela špatné, že bych potřeboval, aby to nějak fungovalo. A také to asi podle mě moc fungovat nebude. Delete, but nevím, co teďkon s tím vojákem. Jeho pošlu asi, kam bych ho poslal, pošlu třeba sem. A řekl mu, ať zkusí útočit takhle dolů. Kdyby nahoru tady ten voják šel dolů. Tady ten. Ten, s tím si zatím nebudem dělat starosti. A já myslím, že jsme připraveni. Je tady ještě jeden, takže pozor, počkat. To by nemusel úplně být dobře, protože tamhle je jeden. A my se teďkom posíláme našeho vojáka sem a kdyby tady ten nahoru se otočil, tak by ho viděl. Takže delete, úplně změna plánu, ty půjdeš totiž sem. Ano, tady se skrčíš. A budeš mířit tamhle na něj, tamhle na toho vojáka. Budeš se na něj zaměřovat a zároveň také budeš na něj hned útoček, no ho uvidíš, takže také by to mělo fungovat, že? Takže on půjde takhle sem, dáme tam jak zabije našeho raketometříka, ale s tím se tak nějak smířený, protože ten je absolutně co jsem to teď právě udělal? Abych řekl, pravda, nemám vůbec tušení. Počkej, ne, já jsem říkal jemu, ať ne, ty zůstaneš hezky tady, teďka se hezky skrčíš za tady tou nízkou zdí a ty
co uděláš ty? To je dobrá, to je největší otázka. Co tak by se schoval tady za tu zdí? A nejsi schoval tady za tu zdí, aby nikdo neviděl. Jo, to je přesně ono. No a uvidíme, jak tohle to vyjde. Máme tady ukončení prvního tahu, pravděpodobně to nevyjde asi dobře, ale kdo ví. Třeba jsem udělal teď úplně úžasný taktický výsledek. Takže dáme pane, jdeme na to. Posuneme to o kousek, uvidíme, co dělají. Tady ten voják jde dolem, což jsem přesně čekal, a tady ten vystřelil, což jsem taky přesně čekal, protože jsem přesně zařídil všechno, co mělo jsem zařídit. A teď mi střídáme rachitufy, že ho nezasáhne našeho vojáka, nezasáhlo ho výborně. Tady ten střídek to potom vojákovi a toho určitě zasáhne, takže přijde má se jednoho vojáka. Aha, pošle, to je všechno. Ne, to přeskočil, ne? Dobrý, každopádně tady ten voják je mrtvý, což není dobré. A my jsme zatím nic nezařídili. Tady ten předpokládám, že půjde na něj. Nebo se otočí a půjde jinam. Každopádně my tady máme tohohle, což je úplná paráda, i když tady máme ještě tady toho s tím raketometem, který se mi fakt nelíbí. Ale kdyby se ty zaměřil na tady toho vojáka, tak by to možná i vyšlo, ne? Kdyby si prostě řekl, tady na toho zaútoč, a nebo se zaměříš dozadu. To je blbost, takhle to nevyjde. Ne, ty se prostě zaměříš na tohle vojáka, prostě ho zabiješ. Mě prostě nezajímá, jak to uděláš, prostě ho zabiješ. Doufujeme teda, že tam ten po nás nevystřelí, což by bylo poměrně tragické. A kdyby přece jenom vystřelil, tak radši běž, co to dá. A celou dobu budeš mířit, víš co? Pak běž tam na tamtu stranu, jakmile budeš běžet taky, tak běž na druhou stranu. Ano, tak. Co s tebou uděláme? S tebou by se mohl dělat to, že tě posuneme někam sem a tady bys měl vidět na tam toho vojáka, kterýho bys absolutně měl rozstřílet na padrť. Teda aspoň doufám. Takže focus on enemy a počkat, nemůže útočit. Nemůže říct, ať útočí, to je špatné. No prostě tam útoč, tam na tohohle vojáka prostě budeš útočit. A to je všechno vlastně, my už žádného jiného nemáme. A tady ten dělá co tam, ten bastard, takže protože ty poběžíš tam. A stan zabiješ tam toho. Aha, takže on ho nezabije, on to prostředí tou zdí, protože je to velice velký profesionál. Tak víš co, zkus to neprostředit tou zdí, prostě zkus. Já nemůžu fakt říct, ať prostě vystřelí do zdi. Já bych mi to určitě nějak jde, ale nevím jak, to je ten problém. Takže tak ho nezabije, jo, tak je prostě vystřelí do vzduchu a myslím si, že je fakt borec, jo. Ne, tak také se odbuchne sám, dobře. Tak tohle nechci, jo, tohle to nebude úplně nejideálnější. Takhle. No. Jo, tak ano, to je ono, přesně takhle bych chtěl, aby si mířil. Tak, teď bys měl být absolutně profesionální. Dobře. Znovu. Ještě jednou ti to nařídím tedy. Poběžíš sem a prostě vystříš do tamté zdi. To určitě vyjde, podívej se na to. Jo. Takže když se tady ten nepohne, což je v ruku na srdce hodně nepravděpodobné, tak to bude fungovat. Jakmile se tady ten by se pohnul sem, tak jsme v koncích, že jo? Třeba to nebude stíhat. Ok, víte co udělám, teď jsem úplně vyřešil perfektně, jak to udělat. Takže ty vystřelíš ne do tamté zdi, ty totiž vystřelíš do tamhle té zdi. Ano, tam do té zdi vystřelíš, protože tam určitě on půjde. A tím pádem bys tam měl dostřelit, když odejde pryč. Ano, ale on se zabije sám. Himmler Gottfix. Takže kdyby se střelil ještě kousek dál, tak ho asi zase nezabiješ, že jo? Co také sem, kdyby si střelil tam, bude to fungovat nebo ne? Zase jsme za pár okamžiků. Ano, výborně, takže teď jsem vyřešil úplně epický plán. Jo, až na tady toho chlapa, ale ten mě zatím tak nějak neštve. Problém je, že oni mají úplně všechny a my máme tři. To je docela problém. A myslím, že tahle ta naše první hra skončí absolutní destrukcí našeho celého týmu. Ale kdo ví, třeba přece jenom se mi něco podaří. Každopádně teď přijde okamžik pravdy, co se stane. Takže tam jde úplně jinam, což je hned první tragická situace. Tamhle ten vypadá to, že je zaměřený na našeho, my se zaměření na něj. A on couvá. A to není dobré, ale já bych řekl, že by si ho měl být schopen odstranit. Tam ten stojí na místě, což není vůbec dobré teda. Tamhle ten jde úplně někam dopryč a tamhle ten už se blíží jenom k tady tomu. A doufám, že ho nezasáhne. Tady vůbec nic se stalo, každopádně náš voják tady umřel. Asi teda, ano. A tady ten neumřel, jak si může, tady ten neumřel. A tím pádem máme už jenom jednoho, ale tady na můj plán vyšel. Takže máme raketometříka na to, aby se zlikvidovali celý nepřátelský tým. Dobře, takže ty půjdeš sem a hezky prostě odstraníš tady toho. A víc toho bohužel udělat nemůžu, protože už mám jenom jednoho vojáka. Takže teď už to bude takové rychlé, pravděpodobně naše kompletní destrukce bude za chvilku dokonána.
A uvidíme i tady outcome a uvidíme, co se s tím stane. Ten novák jde úplně na blbou stranu, kam se vůbec začal, abych chtěl. Kam... No, výborně. Takže toho ten dopadl úplně dobře, ale zabili jsme aspoň jednoho. A tím pádem mission failed. Nevadí, dáme si ještě jednu, protože máme spoustu času, dáme si nejlehčí nepřítel úroveň, aby to nebylo až tak složité pro mě. Výborně, nějaké hovadiny mi vůbec nezajímá, dáme tam nějaký seed. Dobře, jako tam nedáme žádný seed, protože tam jde nacvakat. Z nějakého nepochopitelného důvodu, aha, vy musíte, nemůžete nacvakat na numerické klávesnici, což trochu nechápu, ale to je jedno. A vzhůru do epické hry. Takže dáme si ještě tady jednu misi a uvidíme, jak nám tahle vyjde. Takže plánovací fáze. Jo. Máme tady tedy dva vojáky a poměrně nepřátelskou plošinu, tady to je počkat. Tady ten je poměrně zranitelný, takže já bych ho asi poslal takhle. Poslal bych ho také sem a celou dobu bych chtěl, aby si mířil tam. Zamířil se na tohohle nepřítele. A samozřejmě, aby útočil, jakmile ho uvidíš. Protože je předpokládám, že tady se odsud nemůže jakýmkoli způsobem dostat. A měli bychom ho zlikvidovat. Tady ten, toho se poměrně obávám. Tamhle je další raketometčík, ale kdybych byl schopný tebe poslat sem, zamířit na něj. Ano, zamířit na něj a hned na něj taky počkat. Tady ještě běž. Prostě do téhleté chvíle běž teda. Prostě jak mnoho uvidíš, tak stejně běž, protože on by tě absolutně zdemoloval na kusy. A tady už by se mohl zavít, ano. A máme tady ještě jednoho raketometříka, který je blízko tady tomu druhému raketometříkovi. Takže kdyby si šel sem, to asi nevyjde, co? Kdyby si šel sem a pokud se prostřelit skrz, ne, to nevyjde, to tam neuvidí. Ne, zruš to, tam tudy nepůjdeš. Ty půjdeš totiž, kudy bys mohl jít. Tamhle totiž ještě jeden. Může tam nic kázit, takže na ně asi nebudu moc zjistřit a on vystřelí na mě. Ty jsi v hodně špatné situaci, chlape, to ti teda řeknu. Fakt nevím, jak se tě odsud mám dostat. Víš co, stůj na místě, nic nedělej. Myslím, že tady nic nehrozí, když tak... Ne, prostě radši stůj. Myslím, že to dopadne stejně, kdyby se spolhnul, aby tě zabil tamhle ten. Kdyby se zůstal stát, tak tě zabije tady ten, že prostě ty máš podepsaný ordinace smrtí. Ale tady ti dva snad ne. Teda aspoň doufám. Tak je poměrně docela handicap, že já mám 3 vojáky a oni mají 4. No nic. Takže kdyby to takhle to vyšlo, tak ty zabiješ. Dáme to, počkej. Ne, já nechci, aby se to tam zabíjel. Takže... moment. Tady prostě pokračuju, tady prostě, že ho vidíš, tak běž a tady prostě se na něj vystřel, takže takhle jo. Běží, tady vystřelí, ano. Výborně, tady vystřelí a celou dobu bys mohl ještě na něj mířit, aby to bylo takové akční. Počkej, proč na něj střílíš? Nestřílí na něco blbneš. Takže prostě běž. Jo, prostě běž. Prostě na něj kašli, vůbec tě nebude zajímat a prostě běž, pak ho zastřel. A hra bude dokonána. A co ty? Ty ho uvidíš takhle nebo ne? Asi ne, že ne. Ne, on ho nestihne dojít, ale já předpokládám, že on se bude chtít dostat ven tady tudy. A on se bude tady chtít dostat ven tady tudy, ale já ho mezi tím také zabiju tady odsuď. Ano. Takže, tady v ideální situaci by se měl zabít dva. Všem samozřejmě tady ještě ten jeden, kdyby se tady ten zaměřil na toho, tak ho zabije nebo ne? Přes celou mapu, vypadá to, že ne. A zabije tamhle toho. Aha, tak to je celkem problém, ale. Tak víš co, ty se schovin ta, co to je, to no nechci. Ty prostě poběhni o kousek dál a tady bys ho stejně mohl zabít. Tam odsuď. Ano, tam odsuď ho zabiješ a on... A tady ten na tebe nedostřelí, ale zase si namůžce tady tomu. To je náročná hra. Tak víš co, ty prostě poběhni prostě tam, tam by tě neměl zasáhnout nikdo. Ale počkat, tady prostě běž, tady prostě kašli na to, že tam je. A prostě... Dobrý, běží. Tady to chci vymazat. Co jsem teď vymazal? Všechno jsem vymazal, výborně, dobře já. Takže naměř tam. A prostě běž. Bude to fungovat takhle? Ne, protože to musím dát hned na začátek, takže prostě běž. Tak hezky. Proč neběžíš, sakra Himmel? Když jsem mě nařídil, ať běžíš, tak prostě běžet snad, ne? Prostě, ať si tady, tak běž. Ne, tak to nepůjde, takže prostě tady běž. Furt běž. Ne, on prostě nepoběží. No to jenom, že prostě asi to zakončíme a uvidíme, jak naše úžasná super taktika vyjde. Předpokládám, že vůbec nevyjde, ale kdo ví, třeba vyjde.
takže uvidíme, co se stalo. Tady ten běží tam, ten myslím nemá šanci proti mně. Tady ten, přesně jak jsem si myslel, běží na toho raketu, mi říká, ty prostě nemáš šanci, ty se ani nesnažíš, co dělat, protože tě tam nemůžu dostat odsud vůbec. Tak, a ty posledně máme velkou přestřelku, přestřelka číslo 1, my jsme zabili jednoho. A tamhle nahoře by se mohli zabít ještě toho druhého, ano, takže tohle vyšlo velmi dobře. Takže jsme 2-2. Dobrý začátek, moc dobrý začátek, tady ten samozřejmě, jak jsem říkal, neměl žádnou šanci, ale teď jsme v dobré situaci. Jak tohle ale vyřešíme, to už je teď mimo mě. Takže ty stojíš teď tady. Já bych chtěl, aby si vzal tamhle toho, jenomže jak to uděláme. Kdybys takhle prošel tady tu budovu, jo, ty budeš také v té budově a budeš mířit také tam celou dobu prostě budeš mířit přímo na něj. Nějak takhle. A budeš samozřejmě útočit, jakmile někoho uvidíš. Takže prostě poběží, jede. Proč běží také pomalu? Nevím, nechci, abys pořádně jako utíkal, prostě jedu. A jedem se na continue on site, ano, teď už poběží a teď někoho asi viděl, nebo já nevím teda. Nebo on začal mířit, počkat, nemíř, prostě utíkej, co ti síly stačí. Už to nemůžu vymazat. Aha, tak nic, prostě dojdi tam. A ty, proč se chodíš sem a tam? Ty nechoď sem a tam. Ty seš teďkon tady, jo? Takže co s tebou tady udělám? Já tě pošlu nějak na otevřené prostranství, abys byl hodně daleko od jakékoliv zdi, kde by tě mohl ten raketometař sejmout. A co bys ani taky mohl mířit, abys jako viděl, kde je. A jakmile ho uvidíš tedy, tak bys na ně mohl zaútočit. A pokud tady teda se pokusí nějak projít třeba tudy, povídám tudy, tak by se mi ho měli zabít, že jo, když popíši také tudy, on si také poběží a on je moc daleko, že jo, takže on je moc daleko asi. To mě je tragické, ale že je moc daleko, protože ona nás stále vystřelit může. Nebo já jsem na něj nebyl zaměřený, jo, já jsem jenom na něj nemířil. Takže mír na něj, prostě mír celou dobu také prostě mír do tohohle prostoru, protože předpokládám, že tam tudy půjde. Co tamhle ten? Ten bych řekl, že by neměl být menší problém odstranit. Takže jo. Jdeme na to. První tah proběhl velice dobře. Uvidíme, jak proběhne tah číslo 2. Uvidíme, zda proběhne stejně dobře jako ten druhý. Takže vidím tady hned první problém, to je ten, že tady ten běží úplně jinou cestou a tím pádem asi sejme tady toho našeho, že jo? Ano, vypadá to. Ne, počkej, on. Ano, zastřel ho výborně a myslím, že tady ta raketa ho nezasáhne. No, takže tohle vyšlo úplně, jak jsem si myslel, teda místo, aby tady ten zabil toho raketometaře, tak ho zabil tady ten, ale. Nebudu darovat darovanému kouzně na zuby nebo nějak takhle něco, nebudu hledět nebo něco takového. Tady ten na nás míří, takže asi ten na nás bude chtít vystřelit. To není dobré. Takže kdyby se teď rozeběhl. Opravdu se rozeběhl, doslova se rozeběhl prostě sem k té zdi. A prostě utíkal. Tak, prostě utíkal. Moment, čekaj, na koho střílel? Na koho tam střílel ty? Pacholku jeden. Na tamtoho? On asi viděl tam toho. Nebo já nevím teda. Víš co? Změna plánu. Ty poběžíš dolem, budeš mířit celou dobu na něj, aby se prostě viděl a hned prostě se na ně zaměř i. Prostě tady tohle se zaměř, protože už tady nikdo jiný není. A prostě budeš útočit, jakmile ho uvidíš. Hned prostě uvidíš ho, hned útoč. Takže běží. Protože jsem se na něj nezaměřil, ale to je ten problém. Teda já jsem neměl na něj namířeno, prostě myř tam. To jsem teďkon sokra s tím udělal. Já jsem zopakoval, ne, nechci zopakovat ten tah. Že míří na něj a on ho prostě zabije, protože on neumí střílet dost rychle. Vím teda proč, takže moment, takže tím pádem asi poběží zase stejnou cestou. A nebo to vezmi horem, víš co, vezmi to horem, protože po něho také ze zhora, z ničeho nic prostě nebude vůbec čekat, že to poběžíme horem. Měř na něj i tady, pokud to tady neuvidíš, tak prostě utíkej, co ti síly stačí. Ono tady uvidí, že jo? Ano, opravdu nepřestřelka a náš umře. Jo. Takže běž prostě celou dobu. Tady prostě nic nedělej, prostě utíkej a běž. Běží, tam ten ho nestihne zasáhnout, tak. A možná, že doběhne i do konce, nedoběhne do konce tahu, no to je jedno. A ty tady bys mohl proběhnout sem a pokusit se ho zastřelit tam odsud, doufíme teda, že to vyjde. Celou dobu tam měř, tak hezky měř na něj. Zaměř se na něj. A prostě, jak mnoho víš, tak zaútoč. Tak to určitě vyjde, pojďte se na to. Máme teď dva, které na ně běží, první bude vystřílet právě teď.
asi teda možná uvidíme, jak tohle vyjde. Jdeme na to, dámy a pánové. Velice užitečný tah, velice podstatný tah, možná nejpodstatnější, uvidíme, co bude dělat. On běží úplně někam jinam, než jsem původně chtěl, aby běžel, což není dobré. A kam jde? On jde asi tam. Počkat, on jde teda sem, teda pokud teda jako myslím dobře, tak on teďkon by měl běžet někam k tomuhle tomu muži. Takže tady ten muž teďkon tedy půjde stále za ním samozřejmě. A bude na něj mířit, to je podstatné, to je hlavní a to je absolutně to nejpodstatnější ze všeho. Tady nemíř prostě. Prostě si jenom zaměř. A hned, jak ho uvidíš, tak prostě jedu. Dobře, takže tady hned, jak ho uvidíš, tak prostě střílem. Proč to Himmelgott nejde? Takže kdybys tady zůstal, tak ho stejně uvidíš nebo ne? Ne, tak ho neuvidí. No tak to je špatné, ale takže počkat. Ale když poběhne sem, tak už to zabije prostě. Jo? Jako? Ne, on prostě se ani nestíhne vystřelit, on prostě se ani nenamíří, prostě hned. Ani když prostě uvidíš, střílej. Ne. Takže uvidíš hned, jak vyběhneš. Ne, nepokračuj nikam, prostě hned. Okamžitě střílim. Dobře. Víš co, počkej si 4 desetiny. A pak vyběhne a střílim. A ty, kdyby náhodou tady ten úžasný plán nevyšel, tak ty poběžíš sem. Budeš mi na něj namířeno a zaměříš se na něj samozřejmě hned tady. Tady prostě, už tady na tom místě se na něj zaměříš. Tady prostě hned už se na něj musíš... Ups, co jsem udělal. Oni prostě tady. Se na něj zaměř. Že co kdyby ses ty na něj zaměřil už tady. Kdybych nařídil sem. Ať se na něj zaměříš, bude to fungovat? Ne. Ale, tady ten druhý, který ho už... Jestli jsem už zase o ten sloup? Ne, to jsem nechtěl, jak se tam přidávají waypointy na to, na už existující, jo, takhle výborně. Tak, obejdi teda sloup, jako když to je takový problém. Tak a už jde. A on to stihne udělat do toho konce tahu. Bože, mi to je náročná hra tohoto, takže počkat, namiř se na něj, už teďkom prostě někde... Ne tam, ale ještě dřív se na něj namiř, prostě už tady se na něj namiř, někam sem. A už by teda měl jít namířený, ano, jde namířený na něj. A tím pádem by to mělo všechno zajistit mé absolutní vítězství. Možná teda. V ideálním světě to zajistíme absolutní vítězství. Jdeme na to. Uvidíme, co bude dělat. On jde přímo k němu. Přímo k tomu našemu druhému zelenému. To je špatné, protože ho určitě zabije, že jo? Ano, to jsem si přesně myslel, protože je to nějaký úžasný superstřelec. OK, takže nyní plánovací fáze. Takže předpokládám, že on pojede teda tam. On by teď asi bude pokračovat stále ve své krasojízdě, teda sem. Asi teda tím pádem budeme taky pokračovat se krasojízdě a ty si namiř nahoru, aby se mohl, ups, nechtěl jsem přenehrát minulý tah, aby se mohl takhle hezky, jak měl být tamhle, zastřelit. Jo, tak to určitě vyjde. Snad teda. Uvidíme. Nebo půjde zpátky dolů a zabije mě. To by nebylo úplně dobré teda, to bych si fakt jako nepřál. Víš co, měř si hezky tam. Měj ho stále zaměřeného. Hezky se na ně pořádně zaměř a okamžitě, jakmile uvidíš někoho, tak útoč. Jo, tohle to vejde. Věřím tomu, že to vejde. Jdeme na to. A tohle bude možná už poslední tah. Uvidíme teda, kdo z koho přežije. To si prostě zjistí, kam jdeš ty. Jdeš zpátky dolů, to jsem si přesně obával toho, že udělá. Ale třeba náš superstřelec přišel a zautočí. A samozřejmě, že zabije naši jednotku, protože je to absolutně epický superstřelec, kterého nejde zabít. Dámy a pánové, toto byl Frozen Synapse, prohráli jsme celkem dva zápasy. Hlavně kvůli tomu, že tohle je nějaký epický superstřelec, kterého nejde zabít. A já bych se tady sám posledním rozloučil s vámi, Hypanet, a uvidíme se tady nějakého let's play, protože podívám jeho gameplay videa.